Ahoj, já vás moc zdravím u velkého celku, který nás čeká, a tím jsou procenta. Procento, 1% se značí tímto způsobem. Napíšete jedničku a tento znak 1 s tímto znakem se čte jako 1%. A 1% je vždycky, a v matematice se počítá, jako 1/7 psáno ve zlomku, anebo také 1/7 psáno desetinným číslem ze základu. Základ může být leccos, třeba počet žáků ve škole, ve třídě, stromy v lese, stromy v sadu, počet zameškaných hodin, peníze v peněžence. Samozřejmě těch příkladů je celá řada. Nejlépe se procenta ale počítají na penězích. Procenta se počítají dvěma způsoby. Buď budete počítat přes 1%, anebo trojčlenkou. My si ukážeme výpočet přes 1%. 1% z nějakého základu, dejme tomu, máme v peněžence 100 korun a chci spočítat 1% ze 100 korun, se zapíše tímto matematickým příkladem. 1% je 1/7 z toho, co mám v peněžence, tedy ze 100 korun. 1%, všimněte si, teda jsem zapsala jako 1/7, psáno v desetinném čísle. Z se v matematice nahrazuje znaménkem krát, takže 1% krát, tedy 1/7 krát 100, rovná se 1 koruna. Tedy 1% ze 100 je 1 koruna. Následně 2% ze 100 korun musí být tedy 2/7 ze 100, tedy žádná celá 2/7 krát 100, matematický výpočet, což jsou 2 koruny. Následně samozřejmě 3%, 4 a tak dále. Já mám tady na ukázku 10%. 10% ze 100 je tedy 10/7, což je vlastně 1/10 ze 100. Výpočet 1/10 krát 100 je 10 korun. 100% ze 100, všimněte si, 100% ze základu, v našem případě tedy ze 100 korun, je 1 krát 100, což je 100 korun. Z toho tedy vyplývá, že základ je vždycky roven vlastně 100%. Základ 100%, tuhle tu část si zvýrazněte, to je velice v matematice důležitá informace. Základ je vždycky roven 100%. Ještě jednou. 1% se tedy z nějakého základu, dejme tomu 100 korun, vypočítá jako setina z těch 100 korun. Laici někteří počítají, že vlastně tu stovku vydělí stem. Je to také dobře, ale my v matematice se budeme držet tohoto zápisu, protože v 8. třídě budeme mít takzvané algebraické výrazy a tento zápis pro nás bude velice užitečný. Takže na těchto jednoduchých příkladech, těchto procent, se to vlastně učíme. Ten zápis opravdu budeme dodržovat a ten zápis chci, abyste počítali, nebo ty procenta, abyste počítali přes tento zápis, který vám tady ukazuji. Takže ještě jednou. 1% ze 100 korun, setina krát 100, což je tedy 1 koruna. 2%, 2/7 krát 100, 2 koruny. Samozřejmě všichni víme, že vynásobíme-li 2/7 krát 100, počítáme to bez ohledu na desetinnou čárku jako 2x 100, což je 200 a oddělíme 2/10 místa, tedy opravdu dostáváme 2 koruny. Takže tento zápis je pro mě velice důležitý, abyste uměli spočítat procento ze základu. V našem případě tedy ze 100 korun, ale tak, jak jsem na začátku říkala, ten základ může být cokoliv, může to být 100 korun, ale můžu mít peněžence tisícovku, stromy v nějakém sadu, počet může být třeba, nevím, 550 stromů budu mít v sadu a mým úkolem bude zjistit, kolik procent tvoří třeba třešně, kolik procent tvoří
višně, kolik procent tvoří jablka a tak dále. Takže velice důležité opravdu tento zápis, ten budu potřebovat, abyste se naučili. 1%, ještě jednou opakuju, ze 100 korun, jako žádná celá jedna setina krát 100, což je 1 koruna. Dál budu po vás potřebovat, abyste se z paměti naučili 25% ze základu, tedy v našem případě dám základ 100 korun, 25% ze 100 korun je žádná celá 25 setin krát 100, což je 25 korun, 50% ze 100 korun je tedy žádná celá 50 setin krát 100, což je 50 korun, 75% ze 100 je 75 setin krát 100, tedy 75 korun. A tyto výpočty jsou ale také velice jednoduché, když víte, že 25% vlastně tvoří čtvrtinu z toho základu. 50% vlastně tvoří polovinu z toho základu. A 75% tvoří vlastně tři čtvrtiny ze základu. Tohle budu potřebovat, abyste opravdu z paměti uměli, to znamená, jestliže řeknu, že chci vědět 50% ze základu a základ nebudu mít peněžence 100 korun, ale budu tam mít tisícovku, tak 50% je půlka z toho základu, tedy pětistovka. No a dál si do sešitu zapíšete ještě tento zápis, abyste znali matematické pojmy. 1% ze 100 korun je 1 koruna, tento zápis 1%, tomu se říká počet procent, z toho, z čeho to počítám, to je pro mě ten základ, takže mám v peněžence 100 korun, to je pro mě základ, to 1% je počet procent a to, co mi vyjde, že mám-li tedy 1% ze 100 zaplatit třeba na nějakých poplatcích, tak zaplatím vlastně 1 korunu a tahle ta část se nazývá procentová část. Toto si tedy zapište do vašich školních sešitů a z paměti se naučte, kolik vlastně ve zlomku tvoří 25%, tedy 1/4, 50%, tedy 1/2 a 75%, tedy 3/4 daného základu.